Takže čest a vítám vás u dalšího pokračování ze série Workers and Resources s naší mapy Kralavic a oblastské moravské oblasti. Už to točím po druhé, protože mi to přesně po 19,5 minutách spadlo. Auto se má po 20 minutách, takže nevím, jestli někde není průser a jestli autosave nespůsobuje nějakou chybu v té hře. Pokud by to seklo ještě jednou, tak nevím, co budu dělat. Nerád bych ten save celý rušil. Každopádně my pokračujeme už klasickou epizodou po dvou streamech, kde jste mi radili a samozřejmě raďte i nadále, protože jak furt tady vývojáři upraví nějaké věci, jak se to hodně mění, spíš je to takový furt testovací save tyhle dva, co hraju, a až bude plná verze, tak to rozjedeme naplno. Každopádně, co jsem minule udělal a neudělal, je to, že jsem tenhle vlak, který mi jezdí sem, tak jsem tenhle druhý, který mám, tenhle druhý, tak tomu dáme tu stejnou trasu. A měl by vykládat už taky tady, ne? Měl, ale už jsem to dal pozdě. To je jedno, takže tady bude teďka jezdit tenhle vlak 2, budou mi tu jezdit. A tenhle, co mi teďka tady stojí, tak jsem zatím jako tak nějakým způsobem udělal s ním osobák. Tak, uděláme s ním osobák. A tohle můžu smazat a dáme mu trasu tady nakládat. Kromě turistů. A tady vykládat. Tak. To by mohlo být a jeď go. Tady ten prosím tě, ty je teďka sem. Tak, tady mi to teďka nevadí a potřebuji hlavně dostat lidi sem kvůli výrobě jídla. Takže já to zrychlím, takže tohle byl bod číslo 1, který jsem dělal. Poslední šance na nákup. Tady nic by neměl být. Ani pruser, nic. Dobrý, fungujeme. Tenhle by měl být už plný, relativně taky, že je. A druhý by měl už tím pádem potom vozit jídlo jenom na spodek, kde by to mělo být v pohodě. Takže já už nevím, co se minule dělám, co se minule nedělám, teďka to tak nějak dávám v hlavě dohromady. Malenovice, Pisky Station. Já to je ten, co jsem tam poslal nově. Tady by mi měli už teďka trajdat dva vlaky ze lidma. Ne ze, ale se lidma. 150 pracovníků, 115 pracovníků, všichni jdou makat. Jinak statistiky. Měl by mě všude teplo, což je v pohodě, to jsem se díval minulé. Statistiky jsou příznivé a tady dokonce je 43 důvěra. A já jsem tam vzpomínal, že jsem se díval ještě na nějaký jiný, co natáčil Workersy a všichni mají plus minus kolem 40%. Já nevím, jak to fakt zvedat nebo nezvedat. Ale všichni se tak držíme zhruba na stejné vlně důvěry. Dívej se, 190 pracovníků. Dívej se na to. To je raketa. Tady ten teďka prodá, vyloží tady palivo, tady ještě, myslím, něco vleze. A další várku už budeme prodávat. Nyní teda jenom vyložíme, tady, jak jste mi radili ve streamu, musí být pumpa. Musí být pumpa, aby ona to vytahovala a přečerpávala pryč. A to u všech věcí, kde máte přítok a odtok z jedné čerpací nádrže. Jestli jsem to tak pochopil dobře, takže vždycky myslím, že tam musíte natáhnout pumpu, která se dá, nevím jestli i originál, já ho mám modovanou, takže to jenom tak pro info. Jinak tady už jsme full s palivem, takže tady už bychom neměli mít problémy s tím dotankováváním, jak jsme mývali dříve. A já ti kamaráde pošlu rovnou sem, jak budeš vyprázdněn, a prodáš zbytek bitumenu, protože já jinak bitumen nikdy teďka nepotřebuju. Tak, další věc, co jsem udělal, tak jsem vzal tady k, tady pokračujeme na výstavbě těch oceláren a já vím, že jsem přiřazoval Břeclav. Tak, takže tady tíhle budou pomáhat, tady bych potřeboval ještě tak jedno auto, tady dáme 7 pracovníků.
A budu možná muset přiřadit ještě jedno auto s uhlí. Protože to asi nezvládnu vozit teď kor přes zimu. Na tu vzdálenost, takže přemýšlím, že bych tam dal ještě jeden sklápěč. Podívám se, jestli tady nějaký sklápěče máme. Ne, tady máme jenom na na cement a na palivo. No, to jsou jenom na cementy. A na vrchu myslím taky nemám žádnej, že ne. Jinak nezaměstnanost říkám 1%, což je nádherný. Myslím si, že to není žádná ostuda při tom množství lidí, kde nám to stále stoupá. A za chvilku budeme mít přes 8 tisíc žijících. Jo, já jsem chtěl jsem se podívat, tady žádný sklápěč nemám. No, uvidíme, buď to přežijeme nebo nepřežijeme, když tak tam bych to k uhlí musel nějakým způsobem nakoupit rychle. Tady jsem řešil tohle. A tady je problém trošičku s tím připojením. Já to tady asi nebudu schopnej propojit, co jsem tak zkoušel. Jo, tady mi to ukáže, že není problém připojit. Jo, už mi to vzalo. A tady, jak mi to dá? Tady se mi to nepropojilo, proč? Ne. Takže já to musím teďka zastavit, tohle musíme zrušit. A tohle musím dát zbourat. A nějak to tady vymyslet na to propojení těch dopravníků. Ráda. Takže tady to můžeme začát stavět a já bych tam foukl rovnou jen tady v Itálii. A tady chodník. Jinak se k tomu nedostaneme. Dáme do výstavby a to dáme taky Itálii. Plus místní se chytnou. Tady ty dvě ještě stavět nemůžu, pak postavíme věci kolem a kolem. Tady už mám něco navezeného. Už tam mám základy vykopané, OK. Takže tady už bychom měli mít hotovo vlastně zásobu štěrku. Tady to asi nenamontuju, i kdyby se zbláznil. Opravdě, možná tuhle, kdyby posunul víc sem, tu motorovou stanici, tak nevím, jestli mi to chytne tyhle dva. A je to strašně moc financí, to jenom tak odbourat, popravdě. Jo? Takže, tady by to mělo jinak všechno fungovat. Tady už máme takový to kompletní zázemí. A teďka hold prostě stavět, navážit materiál, stavět a neřešit teďka nic jinčího moc, jenom to nejdůležitější a 1,32 tun jídla, no to zrovna je celkem důležitý faktor, ale obchodě ještě něco je, oblečení, toto mě sere ten sklad, budova je bez elektriky, já už nevím. Jasně, tady potřebujeme inženýry. Nemáme inženýry, to zase vyhazuje taky chybu. No to se nedá nic dělat, co hasičárna, máme tam nějakýho človíčka, máme tam kůlový. No, co se dá dělat? Jak jsme na tom teda s tím jídlem? Už jede aspoň. Tady se vrací teda, jak jsme ho poslali zpátky pro to palivo nakoupit. A tady kamaráde můj. Ne, ale měli bychom mít už dost jídla 55 tun. Jo, tady jde a vezeš kolik? 34 tun. Já už vím, co jsem minule dělal ještě, já jsem mu nastavil. Ať tady v té dvojce vůbec nevozí oblečení. A v jedničce jsem mu nastavil taky, ať vozí o 5. A raz, dva, tři, čtyři, pět. O 17 tun víc jídla. Takže by to teďka mělo být 51 na 17, aby jsme tam toho jídla navozili co nejvíc a co nejdřív, protože, jak říkám, je tady takový problém. Ale už jako jídla ještě něco máme, jinak by to mělo být v cajku. Takže na pohodu bych řekl celkem. Jinak jsem myslím nikdy nedělal,
Auta. Dobrý, autosave teďka proběhl, tak já jsem to snížil na 10 minut, protože kdyby mi to mělo spadnout tím autosavem, tak jsem si říkal, ať mi to aspoň tady, ty ona natahuje zase 20 minut a pak mi to spadne ta hra, tak by mě jeblo a asi bych ten díl ani nenatáčel, protože natáčet někde 3 hodiny mě nebaví. A když to točíte kor dokola. Tady jsem vlastně ještě udělal jednu věc, tady jsem zapomněl tehda postavit cestu. Jasný, proto se mi to nestaví. Tak, tady potřebujeme tu cestu. Tak, tady už máme jídlo. Už ho budou rozvážet do obchodu. Takže úplně v klidečku, to stíháme. Jo, tady 1,55, tyjo, to letí, ta, ti žerou v tady. Ti žerou teda. Tady jsme na tom nějak, důvěrou 45. Hele, do školky, věříš? A děcko už mou důvěru. Jako třeba v důvěru v hračky. Jak bych to chápal, tady dáváme 45%. Až co škola, ukaž to jenom jídlo, stihne to, kolik dovezeš tu. Jo, ale v klidečku. Klidečku, úplně na pohodu. Internát už se nám začíná plnit. A dáme tady aspoň 40 taky. Co tam děláš tyhle? Už máme tady všechny byty plný, nekecej. A brit to je. A nevím, co je dělal. Tady naše internáty, ty jsme stavili taky v jednom předchozí streamu. Tady jsou internáty prázdný. Samozřejmě dáme jim tam pak důvěru. 40, ať je nutíme se nám věřit. Takhle. 40, takhle, super. Jinak díky všem, co si vzpomněli, popřáli do nového roku, taky jsem se snažil odepsat všem, jinak doufám, že se máte dobře, že začínáte nebo jste začali nový rok v práci nějak rozumně. A ještě bych chtěl pak zkontrolovat ty pole, jestli je stíhám všechny vývozy, že bych přistavil další pole, ale to je takový plán do budoucna. Jinak tady teda ještě se jednou podívejme. Jídlo úplně na pohodu, oblečení, teda nic moc, ale to je tím, že já tady neposílám lidi, můžu přidat, ne, počkej, do alkoholu nepotřebuju. Hadry. Dáme 20. Dáme 20. Co mas, tady, masná. Dobrý, maso se nám plní, což je fajn. Takže nějaký ten základ potravin jsme teďka zase lehce optimalizovali. Alkohol, ten jde všecek na prodej. 472 tisíc. Ale já si myslím, že si se můžu dovolit dát. Zkouším, jestli to nejde. Nějak přes shift tam dát o 10 míň, o 10 víc. Ne, jde jenom 30. Já to ještě zkusím takhle. 20, OK. Může být požár uhašen. Opět jsem to stihl, ale možná to bylo tak rychle, že hořelo někde vedle, že se si to ani nevšiml. Stop production. Já to budu muset postupně přebourat, ty elektrické elektrárny. Inženýru už mám dost, takže to tam taky odbourám, což si myslím, že zežere strašně moc. A tady tuhle bych odboural. Tu elektrárnu a dal bych tady tu klasickou. Já to mám jenom kvůli to tomu, ale asi to zežere fakt, tyjo, strašně moc elektriky. Jak jsme na tom tady, k štěrku teda, furt plno. Furt plno. Já bych to potřeboval, že by mi jeden prodával jenom na otočku. Chodníky máme hotový, takže já si myslím, že můžeme přidat ty dvě věže Italovi. Ital, Ital, Ital. Jinak tady už by se měl navážet materiál na tyhle dopravníkovi pásy, zdroje na staveňsku všechno máme. Zdroje na staveňsku všechno máme. Hele, já vám zruším tohle. Pojďte si kam chcete a třeba půjdete na stavbu. Oni tady stejně půjdou, protože to mám nejblíž.
Případně půjdou někam se projít. Tady na druhou, na druhou. Je tady teda jako může být vlastně takhle, ale... Aha, nejde, to musí být dva body. A s tam nedojdete, chlapci? Jo, oni tam nedojdou na tu stavbu. Ale dojdou do hasičárny případně. Jo, takže v klidečku. Já mám tři a mám dva. Vysvětlím. Jedna bude přiřazená k jedné betonárce nebo asfaltovně, druhá k druhé. A třetí bude jako univerzální případně pro jednu stavní kancelář, která by měla starosti tady nějaký nejbližší stavby. Jo, aby když pak vyjedu do Královice, aby se mi tam nemotalo a potřeboval bych odebrat, tak tady bude jedna stavební firma, která bude mít přiřazenou třetí asfaltovnu, třetí betonárku. A tak dále, a tak dále. No. Teď na tom jak s palivem, úplně na pohodu, bitumen máme. Takže já si myslím, že od teďka už vlak by měl prodávat, jenom tady už jsme. Tady chybí nějakých 150 tun, což by neměl být problém pro nás v tuhle chvíli. Já se jen podívám, jestli on jede někde tady. Ne, tak pojede prodat akorát, někde asi. Jo, odebral, takže on bude na cestě s tadyma. Ne? Sakra, chlapče, že jsem mi zase ztratil. Ano, mohl bych to dát, zase byste mi napsali, že to můžu vyhledat přes ten vrch. Tady. Hele, za 1 200 000 něco malinko vyčerpá, 1 000 000 tam bude. Přes hledání vlaku, ale já vždycky, než najdu ten vlak, tak už ho rychle najdu tímto způsobem. Tady bychom měli mít veškeré zásoby. Já jenom vyzkouším tenhle mod, tohle bude určitě mod. Brutal Pan Factory, no. To je mod a jak jsme tady řešili, že mi to nechce chytit, ten trigger na heliport, tak teď už by to chytlo. Vidím, že ten mod je upraven. Musí mít kolem sebe tečky. Minule je neměl, proto mi to nechtělo vzít. Takže už by se nám mohli přiřadit i asfalt, což uděláme. Já to teda odbourám, tady ty cesty, a dám je postavit za prachy. A zkusíme ten heliport, jestli už to bude fungovat. Protože vidím, že autor asi upravil. Já tady mi ještě chybí kousek cesty. Tak, tady mám výjezd, tady musím odbourat celou cestu a dát ten heliport takhle. To si dělá srandu, že ho chytnu jenom z té jedné strany. Jo, takže paráda. Akorát musí být správně natočen, teda jak to tak vidím. To nechytne jenom tak. Takže tady, když ho dám sem, tak už by to mělo fungovat, tím pádem já tam tady postavit zpátky asfaltku. Že takhle to tam předtím bylo i domyšlený, promyšlený. Tak, dáme do výstavby. A já jenom to nejdůležitější, což teďka cemen mám. A no, vlastně nemusím, já tady jenom přiřadím tady tyhle. Tak a to si přiřadím, myslím, samochytné. Tahle stavební kancelář si chytne zbytek. Si myslím, ne? Tak já jim to já můžu flouknout. Tady tu cestu uděláš. Tohle, tohle. A heliport, začneš navážet materiál. Výborně. Takže už vidíte, jak umile upravili ty mody, tak nebo možná jsem to fakt blbě chytal já. Už to funguje a to sami uděláme pak na strojní součástky. Elektronika, strojní součástky a elektronické součástky. Já tady nemám, mám distribuční kancelář. Já tady nemám navážení. Mám. A kde to máte nakupovat, chlapci?
Jo, paráda. Já to mám přiřazený k dopravní kanceláři, ale teďka na to hledím. Já tam mám samou cisternu, že? Nemám. A proč nevozíš teda z toho částky? Můžeš mi to vysvětlit? procent, jasně, chápu. Už je to naplněno z 32%, takže už mi tam nechce nic dovíst, chápu, dobře. Takže strojní součástky, elektronické součástky vystačí, elektronika stačí, strojní součástky. Takhle. A vám tady zvedneme teda v ten warehouse vyložit na 50%. Měla by se rozjet Tatra, si myslím. Jo, ta už se stejně rozjela, takže Tatra by měla jedna nákupy, tady ji vidíme. Technické služby jsem zde ještě ani nestavěl. Můžem tady k... Nemá cenu. Já si myslím, že tady nemá cenu zatím dávat auta na technických službách. Hele, poslední 42 tisíc a mě se to začíná zase nelíbit. Ale já si myslím, že s palivem... Tak ty prosím tě, jeď rovnou na celnici. Jo, to nebude dobrý, to nebude dobrý. Doufám, že tam teďka přifoukne někdo se štěrkem nebo něčím. Záchranná akce. Vala. Ten by to měl možná stihnout, než nám dojedou prachy. tisíc, no, to začíná být hodně těsný. Je jsme na tom jinak tady s výrobou. Oblečení, něco málo, 30 tun jídla. Ale jo, lidí jde dost, takže to jsme v klidu. Jsme v klidu. Vypadá to, že hra už nepadá, což jsem rád. 7 tisíc, 6 tisíc, 5, 4, 3, 2, 1700, 500, 0 a je to dobrý. Ale to bylo těžké, jako těsný jako prase. Těsný jako prase. Ale zase nějaký prachy přibudou. Já teďka nevím, za co přesně utrácím, ale to bude tento rok minus. Máme teprve 5. januára. Hele, za co utrácíme nejvíc? Elektrika, uhlí, elektronika. Já prostě elektrika, to bolí. Ale já se říkám, buď udělám elektriku na palivo tady, kde už by mělo všechno fungovat snad. Asi ne, protože mi sem nechce dojet žádný bagr a jako důvod. Tam zajít bagra, prosím tě, hoď. Vzal buldozer, protože mi bude docházet ropa. Heating problém? Ne, nezlobte. Jo, heating problém, nekecej, tady uhlí, uhlí, uhlí. 10, 10, 10. No, minus 15, tak už to nestíhá vytápět. Bude potřeba další výtopna. Bude potřeba další výtopna. Já teda teďka nebudu plánovat žádnou výstavbu nějak moc extra další baráků. Ale tak jako nějak to vždycky dotáhneme do toho úspěšného konce. Lidi by asi nemocní z toho být nemuseli. Když se podíváme tady nějaký, jestli jsou tady nemocní. Hele, 90, 90, 92. To je v klidu. Tady asi nemocný člověk ukázat nejde, že? Zdravotnictví.
Hele, nemohli navštívit víte, co myslím, doktora Nula. Takže by to mělo být v pohodě. Tady jeden člověk u doktora. Tady je někde druhý lékař. No, dva. Já si myslím, že to ještě není taková hrůza. Trafik problém. Tady. A ty prosím tě, jeď prodat štěrk. Nebo už byl prodat štěrk, aha. Takže když se podíváme, příjem tento rok. Alkohol, bitumen, palivo, štěrk. Štěrk sice jenom 45 tisíc, ale jsou to prachy. Jo? Tady už vidíme ten bitumen a palivo, to nás bude držet nad vodou. A minusové položky, teda elektrika, strojní součástky, které jsme teď koupili. A elektronika, uhlí. Tohle jsou úplně minimální, bych řekl, položky. Ty strojní součástky teďka nějaký potřebujeme, ale bude to jedna, dvě otočky. A elektrika, no, prostě bohužel. No ale to si myslím, že není už tak nejhorší. Za kolik to ještě máš v sobě? Ty jo, ještě za pomalu 3/4 milionu. Takže já bych zase příště koupil vlak železa. Jak na to s alkoholem? 6 tun. 8/20. Tady nemám nastavený, aby měli kam chodit, jasný. Jídla 50-60 tun. Tady zrovna někde fičí vlak, ne? Ne, asi se mi to zdálo. Každopádně ten jde nakládat, ale ve skladu máme 116 tun. Hej, úplně safe. Jediné, co teďka teda mě zajímá, tady Ostrava. Co to uhlí? Co to uhlí? No, špatný. Špatný. To jsem věděl. To jsem věděl. Jinak sklady, teda jídlo, oblečení, maso, hele, máme všeho dosti. Co nemáme, je uhlí. Uhlí a já možná budu muset nějakou trunu nakoupit. Být za prachy. Nebo mi ti lidi zmrznou. A já chci tady postavit ten sklad na uhlí a možná to udělám. Já budu muset prostě aspoň jednou to nakoupit, bohužel, a pak to zase stáhnout, no. Protože už jsem celkem daleko a nerad bych zase řešil, že mi umřou lidi. Takže já tady naplánu rovnou ten malý sklad na uhlí, módy, skladišti, šklad, malý. A nevím, proč se mi to nechce propojit tím opravdu. Jiná infrastruktura, ti dám ty vole jinou infrastrukturu. Přece nemůže být problém, ne snad. Bože, motorová stanice. Motorová stanice. No, tak jinak to nepůjde. Tak, takže tohle bude teďka prioritně, nebo není to až takové, nebo priorita to vůbec není. Jenom prostě, ať to mám nachystáno. No to je jedno, já dám potvrdit cestu jenom zatím do výstavby. Chodník necháme na pozdějc, tady by se měli chytnout. Plus by jsme zde mohli dát tady jednu stavební firmu odsaď. Tady jsme na tom jak teďka s uhlím, no jde to dolů to uhlí, ale nerad bych přišel od těch lidičky, mají vše, nezaměstnaní. Ale nezaměstnanost 51 přes zimu, to, což říká paráda, a je to hlavně tím, že já opravdu hodně lidí teďka jezdí dělat to jídlo. Tady jsem, co jsem začal minule dělat? Tady mám hotový to křížení. A já můžu zadat dělat vlastně tam tu firmu. Tady máme lidi až, to teďka jako uvidíte ten šupec jako. Koleje se budou stavit sami. Já můžu zbourat tohle křížení.
což už avizuju pěkně dlouho. Tak, teď už by tady neměl snad být žádný problém. Tady jednosměrně, tady už jenom jednosměrně, tady bude jednosměrně taky už jenom. Takže tady už by neměl teďka být žádný problém. Tady nevím, proč mám obousměrné ty tratě. Takhle. Můžeme tady namrskat teda už jenom. Můžeme tady namrskat. A já už bych chtěl pak koupit nějaký vlánček, možná i na tu Ostravu, ale druhá věc, má to teďka cenu odvážit ty lidi z Ostravy, když ji nemáme tolik? Ptám se, to je vážná otázka. Jo, takže tady tak to doděláme, už budeme mít tuhle trať hotovou. Tak. A tady teda nově. Takhle. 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 Jo, on si tady najde, jak bude potřebován, případně si najde sem. Tady bude obousměrná, ale tady si myslím, že by měla být chain, že jo? Aby on našel to správně na nástupiště. Tady z druhé strany to zatím nechám, jak to je. Tady bude samozřejmě už taky jednosměrně. Takhle. A tady by měla být taky si myslím chain, tady nevím, jestli musí být, tady je nedostanu semafor, no to je jedno, takže tady bude stranách zatím jezdit jenom jeden vlak, tady to nástupiště už bych taky mohl udělat tak, jak má být, tak tady dáme chain, teďka zvědám, jestli to dělám dobře, když tak mě to opravte a tady dáme. Jo, tady jsem říkal, že zruším tu cestu, že? Tady bych koupil teda aspoň jedno udržbářské vozidlo. Ty vole, grader. No, to mi poser. Bulldozery, sněžné pluhy. Tatrovka. 90-40 km plowing speed. Koupíme dvě. A já tady budu muset zrušit tu cestu. Propojím to asi tady cestou zatím. A tu cestu potom, když tak natáhneme nově, kvůli semaforům, nebo že bych to nechal až na jara. Já tady napřed postavím tuhle cestu. Tohle dáme klukům z Břeclavé. Paráda. Tak, 615 tisíc. Ty vezeš co uhlí, štěrk. Jo, kamaráde, ty tady ma bereš, ale vidím, že chytře vlaky využívají veškerou síť železniční, co tu mám, což jako surát, jo. A tady, která pustíme tuhle cestu, propojku, tohle zruším, napráskám tady semafory a máme funkční nádraží. A co ty vole, teďka mi ukáž, co uděláš, by mě zajímalo na té dálnici. Jestli se otočí a pojede do protisměru, anebo já bych musel tady udělat přejezd, nebo jestli se resetne. Jo, že bych tady udělal, jak ho uvidím, že dojel, on možná ho to nechá dojet až do konce. Bez tak. Až se bude moct otočit, což je dobře, já dívej, kam vlastně mohl jet jenom. A já zatím víc prohrňovat nemusím. Mě to relativně i tak vyhovuje, jak to mám nastaví, no. Jo, on pojede tak dlouho, až ho to dovolí otočit, což bude tu. Takže tady to otočí na kruháči a pojede zpátky, doufám. Což zase je dobrá věc. Tady technické služby jsem vlastně stavěl, ale na ty teďka prdíme. Jak jsme na tom tady?
Jak není přiřazená stavní, když jsem tam dával? Itálie. Jasně, to mě nenechá postavit, protože tam musí být minimálně jedna cesta. No, tak to nepostavím. Tam by musel být minimálně jeden přístup asfaltovky. Já jsem si to neuvědomil, no, tak to bude muset za prachy, tenhle úsek. A je to, ty vole, pálka jako prase. A jo, když stavíte dopravníky, tak musíte kombinovat a nesmí být dva vedle sebe chodníkovi, ale vždycky musí být jeden z toho aspoň tady, co má připojení cestu, ne chodník, aby oni byli schopni asi tam autem přijet, což asi tak chápu. Takže to je jenom tak pro info. Takže tady už jsme v pohodě. Jak jsme na tom tady s návozem materiálu. Chybí 57 tu oceli. To mě teďka nezajímá. Tady máme vše, nejsou jenom lidi. Dopravníkový pás máme hotov. A na ocelárně se maká ve velkým. Přes leto to bude samozřejmě lepší, budou tam moc navážet víc aut. Teď zatím teda to naváží, jo, vidím evidentně vrtulníky hlavně. Ale jeřábu tady je teda požehnaně. Tři jeřáby. Jezdí mi i ty auta tady má. Vy nemáte přiřazenou práci tady jako návoz, já nevím, cihel? Mají. Takže desky brát, prosím vás. Já chci přiřadit, tak tady desky. Tady brát. Cihly, tady brát. Prefa panely, tady brát. Mechanické součástky případně, prosím vás, tady, elektronické, tady. Ocel, taky tady. A případně pracovníky na nádraží. Ale pracovníci tady nebývají, takže nemám ani autobus, ale mám. Mám tady i mini mikrobus. Jak jsme na tom? První část dokončená. Druhé potřeba na dokončení, druhé potřeba na končení. Tak vezmeme zase před Slavaky. Dáme tyto dva úseky. A pak budeme moct přiřadit i asfaltovnu. Electric problém, collision. Hoši, ne. Jo, on ho jenom blokoval. To musí hlásit hned, to taky nemůže vydržet třeba 10 vteřin. Tak dobrý. Každopádně si myslím, že se blížíme pomalinku a jistě k závěru. ...59 lidí, 60, za chvilku přijede vláček a nebude tam nikdo. Už valí. Můžeš mi říct, kam jdeš? Cas? Jo, on jde sem. Jasně, takže on to udělal takhle. Pohodě. A jedeš na... Počkáš na vyložení? Ne. A můžeš na hranici prodávat. Tak, tady byla možná chyba, že jsem musel přespotřebovat štěrk, proto jsem ho neprodával tolik. Každopádně, teď by toho štěrku se měl prodávat ještě víc. A pak už jenom to uhlí. Já se jdu podívat teda ještě jedno zdovolení do Ostravy, ať tam teda nemrzne, jestli tam majou uhlí. 17 tun, dobrý. Tady která cesta se staví, tam nám chybí 13 tun asfaltu. Hele, já si myslím, hoši, jo, krásně to prohrnul tu dálnici zleva doprava. Sice už do zasněžiny, ale hele, hliněný, a na ty se úplně vyprněte, tam ani nejezděte. Hlavně, ať to faká tady ve městě. Tak, elektrický problém, hele. Elektrika vždycky je problém, dokud nebudu dělat vlastní.
Tak, tady už základy nějaké první hal prvních, tady nevím, co bude nějaká vstupní brána nebo sloup. Tady už se kopou základy, tady už něco. Jaký betonový sloupy ocelový, už trubky se tady táhnou. Parádní, parádní. Pomalu, ale jistě to jde. Hele, cihly 1176 cihel. To je masakr. My tu máme jaro, máme tu oblevu, takže jsme přežili relativně zimu. Což je dobře. 276. Myslíte, že by mohl... Ty vole, tak to tady museli, ale chlapi. Můžete mi říct, kam jede? Tam musela stát celou zimu. To tam musela stát celou zimu, no. Já si myslím, že tady to křížení už by mohlo teoreticky i zrušit. Tady už by to taky mohlo jít jednosměrně. Nemůže, já bych je tady neprokřížil. Já bych musel udělat tohle. Tady udělat křížení. Hele. Nějak to zase dopadne. Zajímavý, že ten s tím štěrkem projel. Že ti se jí museli kousnout až teďka. Tady teď nic tady nepotřebuju, pak bych tady mohl začal vyrábět i strojní součástky. Protože ty taky něco stojí a já myslím, jak budu vyrábět ocel, už bych tady mohl mít fabriku na strojní součástky někde zde, aby mi tam případně došli chodníkem. Tady už by teďka měli naježdět auta ve velkým s matrošem. Tady už kladem asfalt. Pak doděláme chodník a uděláme tohle a je to v klidu. Já bych mohl zadat teda teďka už jenom narychlo poslední stavby, vám už tady pracujte na tomhle. Onom bazmeku, tady teďka jsme safe, tady k nám to uhlí vyšlo. Tady jsme v pohodě, tady nikdo nechodí. Tak, choďte na nádraží. Tím pádem by nám mohla zase klesnout malinko nezaměstnanost, protože ti lidi teďka tady asi čekávali. A já nemám na to, abych koupil další vrtulník, jako jo. Neříkám, že tady to je málo, že mám toho málo, ale jako město je, že to pěkný, nebo region. Si podíváme na mapu. Naše takový hlavní město, tady že nebo hlavní zatím, tady druhý město, třetí město, velká základna a tohle bych chtěl vystavět jako největší město tady na mapě. Samozřejmě uvidíme, jak daleko se dostaneme. Zatím to jako nejprá beznadějně, když ty moje megastavby někomu možná až bolí z toho oči. Tak se omlouvám, ale myslím si, že to snad není taková hrůza. Tady by to mělo všechno fungovat, tady 150 zaměstnanců. Jezdí tu vůbec ten vlak ještě stavět nebo už ne? On už to musí mít hotový, ne? Teďka jede, můžeme se schválně podívat. Mě by zajímalo tady ten průjezd. Podívejme se na ten průjezd. Tady přes ty naše mega monstrózní stavby. Tohle bylo plánování a stavění jako šilené, sami to víte, ale myslím si, že to vypadá dobře. Šupajda na most. A jsme tady. A dějte se na tu rychlost výstavby, až tam dojede. Bude jako samopal. Ta. A někdy i rychlej. Tak. Ukaž, jak to půjde. Dívej na to, jo, jak jede. Jo, protože tam je taky 60 pracovníků. To výstavba poletí. Takže my máme vlastně připravený nepřivaděče. Dálniční, železniční už, dá se říct na hotovo. Tak mám hotovo, jo. Tady by to ukazuje, že nemám elektrický propoj, to mě nezajímá, tam teďka elektrika jezdit nebude.
Tak, ten teďka tady odsype materiály. Tady jsme na tom fajn. Tady všechno bychom měli mít. Tady je vykládka cementu. Zase chyba. Jo, mělo to jít přes silo cementu, ale to si myslím, že není taková křeč. No, takže já si myslím, že pro dnešek to utnem. Přežili jsme zimu, přežili jsme ji úspěšně, přibyli nám pracovníci. Školy, všechno by mělo fungovat v pohodě. Tady doděláváme teďka nejdůležitější věci pro ostravu, jakože vytápění. Takže já tady, abych nezapomněl, do příště zadám akorát tuhle stavbu. Jinak tuhle stavbu bychom mohli zadat taky a dáme ji... Když se nudíte. A tu ocelárnu, že bychom foukli ještě. 1100 cihel. Tyva, to nadlouho. Já tam fouknu ještě druhý břeclaváky. Ti už to majou. Tak, ti už to mají taky, tak budou navážet všichni, co mají ruky, nohy, teďka materiál. Do ocelárny možná tam fouknu časem i malou Itálii. Panely, desky, cihly, všecko, co můžeme vyvozit. Použít veškerou mechanizaci na to. Takže tady se jenom zkontroluju. 89 pracovních dní. Stavba pozastavená. Proč? Není přiřazena žádná firma. A proč tam nejde bagr? Mi můžete vysvětlit? Jako proč tam nejde bagr? To jako... Mám bagry volny. No a mi dochází jako palivo, ši neserte mě. Máme všechno na skladě. Tak snad tam mohlo jít nějaký bagr, ne? Autobus tu volnej není, to chápu, ale... To tam mohl fakt jít jako... Jeřáb. Bagr na základy. Tady mi asi lidi nedojdou, že? To je daleko, no. To je daleko jako prase. Mám tady nějaký autobus, který by mi tu stál. Nemá. Nedá se nic dělat. Dobrý. Pro dnešek to teda ukončíme. Já vám díky, že jste sledovali, že se vám to snad líbilo. Hoďte zase nějaké tipy, rady, triky. Já samozřejmě letos přes léto budu muset postavit tady další uhelnou vytopnu. Nějaký rozvod. Možná by stačilo to tady rozpárat a dát další jenom tady na ten kousek. Asi to tak udělám. Já ji rovnou dám stavět. Já vám jinak každopádně díky. Doufám, že se vám to teda fakt líbilo. A u dalšího pokračování tady z WordCressu se těším. Ahoj.